Dobrý večer, studenti, přátelé, kolegové. Vítám vás tady na začátku dalšího cyklu předmětu, který se jmenuje fyzika jako budoucí poznání, který běžel poprvé v roce 2015 a má takový tříletý cyklus. A nyní jsme se dostali do fáze, kdy letošními přednášejícími šesti přednášek, je to tak, sedmi a pěti. Bude pan profesor Pavel Krtouš a pan profesor Pavel Cejnar. Začne pan profesor Krtouš povídáním o od Aristotela kulturu dneska. Tak, no. Bude se vám to snad líbit, určitě líbit, děkuji a předávám se. Děkuji. Tak. Jak bylo řečený, už se začínáme opakovat, vědění je konečné, čili nemůžeme říkat pořád nové informace, hlavně to nezvládáme. No, čili vrátíme se k tomu cyklu, který jsme tady měli před třemi lety, byl samozřejmě mírně upravený. Je to cyklus, který se, tam má část, teda, která se bude týkat otázek setrvačnosti, otázek gravitace a s tím nevyhnutně spojená otázka prostoru a času. Budeme procházet v podstatě velice dlouhé období, dneska začneme jako v antice a dneska bude mít ten nejdelší úsek, doběhneme až na začátek novověku a postupně potom dál budeme sledovat ten vývoj právě té otázky setrvačnosti, co je to setrvačnost, jak se vystupuje ve fyzice. Příště si povíme něco o konfliktu nebo o otázce mezi newtonovskou fyzikou a machovskou fyzikou na Machově námitky vůči newtonovské fyzice. Potom si řekneme něco o relativistické revoluci a ukážeme si, jak setrvačnost a zároveň gravitaci popisuje potom současná fyzika, to v rámci obecné teorie relativity. Oproti tomu prvnímu běhu jsem se rozhodl vyjmout jednu část a to je sledování takové linie astronomie ve středověku nebo od starověku do středověku z jednou části z důvodu, že prostě na to nemáme čas, že to bylo strašně dlouhý posledně a za druhé, že jsme to před rokem v podstatě velmi pěkně viděli od profesora Podolského, jsme se tady o těch věcích částečně mluvili i v podzimním semestru, zase v jiném cyklu jsme se tady povídali o Keplerovi také. Čili jako tyhle informace se už teďka tady relativně několikrát vyskytly, tak si dovolím teda tohleto v tomhletom běhu vyjmout. Naopak co? Vidíte, já vám tady promítnu ten program, čili dneska bude to o toho Aristotela Knutovi. Naopak jsem se rozhodl trošku posílit potom takovou tu druhou část, kdy aplikace obecné relativity se rozdělíme si do dvou částí. Jedný takový seriózní, kdy se budeme zabývat tím opravdu, co jako nám obecná relativita říká o našem vesmíru. A druhé části takové více zábavné, populární, ten bestiář, kdy si řekneme spíš o takových rekvizitách sci-fi, který jako fyzika nějakým způsobem má k tím, co říct, nebo mohla by vysvětlovat, jak by něco mohlo fungovat. Čili když máme toho času víc, tak se letos dostaneme i ke strojům času a podobným věcem. No a poslední přednášková bude naopak, tuto jsme posledně neměli, směr běhu času, šipka času. Čili to je zhruba program a pojďme rovnou teda k té dnešní přednášce od Aristotela k Newtonovi. Vy, když přijdete na matfyz, na fyziku, tak začínáte samozřejmě v prvním ročníku newtonovskou fyzikou. Nemluví se moc o tom, co bylo předtím. Jo, newtonovská fyzika, to je ta fyzika, ve které jsme jako byli vychováni na základní škole. To je ten takový dominantní pohled na to, jak chápeme, že věci jsou kolem nás. Nicméně není to první taková fyzikální teorie, která v naší civilizaci je. Kdybychom to měli brát, měřit dobu používání teorie, tak vlastně nejúspěšnější teorie byla aristotelovská fyzika, protože ta tady s námi byla přes 2000 let. Čili zkusíme si trošku ozlejmit, jaký byly ty zásady toho aristotelovského vidění běhu světa, v čím se to právě lišilo od toho pohledu Newtona, případně od těch pohledů, které přicházejí později právě ve 20. století.
trošku zazlazení si teda do jaké škály časové se dostáváme, čili začneme v antice od Pythagorejců přes právě takové to helenistické období, završené z našeho hlediska třeba tím Ptolemájem, kdy se vybuduje systém pro popis pohybu planet pozorovaných na nebeské sféře. Potom se přesuneme do středověké scholastiky. Aristotelská fyzika není tak dominantní jenom kvůli tomu, že Aristoteles to v té antice vymyslel a nějakým způsobem sepsal, ale i proto, že byla převzatá převážně Tomášem Akvinským do základu křesťanské filozofie. Čili vlastně větší část nebo větší dopad na naše myšlení jde skrze tu linii, že vlastně se to stává takým standardním výkladem potom ve středověké filozofii. A dostaneme se až do novověku, kdy potom teda je už jakoby zpřesňována, respektive napadána, rozebírána a řekněme končí toto období aristotelské fyziky s Descartesem, kdy najednou přicházejí nové myšlenky a potom samozřejmě z hlediska jako opravdu fyzikální teorie přichází Newton, který v jedné úžasné knize formule najednou úplně nový svět, úplně novou fyziku, nové vidění, všechno pěkně najednou v díle srovnatelném třeba s euklidovými základama, které jsou v geometrii, tak ve fyzice, ty principy Newtonovy mají podobnou, jako podobnou váhu. Čili Aristoteles, kdo to byl? Je to žák Platona, v 17 letech odchází do Aten, kde právě přichází na akademii platonskou. Zde se přetrvává 20 let, odchází až v době, kdy Platon umírá, buď těsně předtím nebo poté. Brzo se stává potom učitelem Alexandra Velikého. Pak se vrací do Aten, kde zakládá vlastní školu Lykeum a je to jeden z takových velkých polyhistorů té antiky. Vlastně jemu se podaří jakoby soustředit veškerou současnou znalost. Ne všechno z toho jako vymýšlí on, prostě, ale zapracovává různé proudy, které v té antice jako byly známy, různé filozofie. Vůči některým se vyhrazuje, odmítá je, některé zdůrazňuje a vlastně sepisuje takové ucelené dílo, popisující, dávající základy v mnoha oblastech lidského chápání. Je považován za zakladatele logiky, že v podstatě formální logiku v nějakém smyslu on formuluje, i když samozřejmě logiku hodně jiného typu, než to, co my rozumíme pod logikou my. Je zakládatelem biologie, prostě jeho práce obsahují velkou systematizaci živočišných druhů, ne vždycky úplně správnou, ale jako přes toto dílo je ohromující a hraje dominantní roli v dalším vývoji. Rozebírá jako v lékařství ve smyslu anatomie, že jako rozebírá různě, jako z čeho se skládá lidské nebo zvířecí tělo. Zase opět ne vždycky to optimální, že s Aristotelem se typicky spojuje, že mozek je jenom takový chladič krve, jo, kdežto jako ten důležitý orgán pro myšlení a pro život je srdce a podobně. No a pro nás asi důležitý budou právě ty aspekty fyzikální, kde se dá ta odvolávat na knihy fyzika, což je jako nauka o přírodě a na dílo o nebi, kde formule jakousi kosmologii světa a formule dynamické zákony pro pohyby těles a pro chování těles. Rovnou upozorňuji, není to fyzika toho typu, jak vy dneska vidíte prostě v učebnicích vzorček za vzorečkem a jako jak se co pohybuje experiment teorie. Ne, je to antická filozofie, kdy se o věcech povídá, ale nepočítají se například, jo, jako jakékoliv kvantitativní ocenění je mnohem pozdější. Samozřejmě takové znají matematiku a rozvíjí, je to jako jedna ta z nejvyšších věd, ale to je ta čistá matematika pro čisté myšlení, kterou přeci nikoho nenapadne s ní zašpinit něco, jako to, že bychom to měli aplikovat na konkrétní experimentální dopady. Jo, jako to jsou takové trošku odlišné světy, opravdu ten svět ideí nějakým způsobem a vedle toho jako to
aplikace na konkrétní svět, čili tohle to se moc nemíchá. Jsou výjimky jako Archimedes, který je zároveň jako jak teoretikem, tak úžasným jako vynálezcem a schopen vyrobit jako aplikovat jako konkrétní dopady těch teoretických věcí, co má, ale obecně Aristoteles je takový povídavý, jako není to žádná kvantitativní věda. Čili pojďme se zaměřit na právě na ty věci týkající se fyziky, začneme kosmologií. Čili aristotelská fyzika svět uzavírá do konečné oblasti. Takové neměli rádi nekonečno, ne, že by ho jako vůbec jako odmítali, třeba euklidovská geometrie samozřejmě v nějakým smyslu s nekonečným pracovala jako takým potenciálním. Když se mluví o přímce, tak se neřekne, že máme nekonečnou přímku, ale že máme úsečku, kterou můžu libovolně prodlužovat. Jo, většinou tam to nekonečno vystupuje takým potenciálním způsobem. Aristoteles se jakoby explicitně vymezuje vůči právě jakému nekonečnému prostoru. Je to jednou z takových motivů aristotelské fyziky, on se hodně vymezoval vůči atomistům. A atomisté naopak právě pracují s takým pojmem toho prostoru, který je dost blízký tomu našemu dnešnímu jako velkým homogenním prostorem, do kterého vkládají věci. Tak tohle on, Aristoteles odmítá, má uzavřený vesmír, uzavřený do rozdělující se do dvou částí, že máme střed světa, ve kterém kolem toho středu světa jsou takové ty pozemské jevy, pak je sféra, lunární sféra a nad ní jsou sféry jakoby nebeské nebo sféry planet a na konci ta sféra stálic. A to jsou v jistém smyslu dva odlišné světy. Jo, svět takový ideální, kde se jako dějou krásné kruhové pohyby, kde jsou věci, které nejsou zašpiněny tím pozemským křišťálové sféry, řekněme pozdější terminologii, a sféry nebeské, kdežto v té sublunární sféře se odehrávají věci týkající se opravdu pozemských jevů, kdy do toho zasahují různé nahodilé příčiny a nepředpověditelné věci. Jo, čili tohle to se od sebe hodně odlišuje. My dneska trošku potlačíme ten aspekt těch nebeských sfér, jenom se o nich trochu zmíníme. Budeme se spíš zaměřovat právě na ty zákonitosti toho světa v té sublunární oblasti. Čili první věc je, jo, ještě možná tak k těm sférám, teda obvykle se traduje, že měl těch, já nevím, 7 sfér plus 8 pro jednotlivé planety, které tehdy byly známy, čili do toho se teda zahrnuje Měsíc, Venuše, ta Merkur, Venuše, Slunce, Mars, Jupiter, Saturn, jako takhle postupně ty sféry obíhající kolem sebe. Nicméně, když potom jde do technického detailu, tak mezi tyto sféry se vkládá ještě daleko víc sfér, které tam zprostředkovává nějakým způsob, jak se ty sféry otáčí. Protože, jak uvidíme, každý pohyb musí mít nějakou svoji příčinu. A v té aristotelské koncepci přímo jako se tam nějak jako vždycky mluví o relativním pohybu jedné sféry vůči druhé, že se nějakým způsobem ty sféry jakoby, řekněme, musí do sebe různě jakoby strkat a způsobovat ty pohyby. A ty pohyby měly by být všechny nějaké ideální kruhové. Jo, čili aby tam nějakým způsobem zprostředkoval, že ty různé sféry planet se pohybují úplně jinak, tak tam mezi to vkládá několik takových jako my, mezisfér, které ten pohyb nějakým způsobem zprostředkovávají. Tohle to se liší potom autoritu od autority, jako to uvádím, jako že těch 50 sfér se traduje u Aristotela, ale v různých autorových je potom různý počet a samozřejmě potom přichází Ptolemajovský systém, který to začíná kvantifikovat a dělá to ještě trošku jiným způsobem. Jo, není automaticky to samé Aristoteles a Ptolemaios, i když to jde po stejné linii, jakože tam jsou nějaké sféry. Ptolemaios tam už potom hraje velkou roli, že máte sféru a na té sféře vám se pohybuje planeta ještě po nějakém epicyklu a podobné věci. Tohle to vlastně v tom původním Aristotelovi není, z toho Aristotela tam hlavně zůstává pak to rozdělení do těch sfér. Čili zádově hodně sfér, které nějakým způsobem zprostředkovávají pohyb nebeských těles. Za tou sférou stálic, jo, či poslední sféra je sféra, na které jsou ty světelné tečky, které my vidíme na obloze, a za ní není nic. Jo, a teďka to nic v takovém silném smyslu, že tam není ani prostor, ani místo. Jo, nejde o tom jakoby skoro mluvit.
Jo, čili tam, nebo aby se tam šlo o tom mluvit, tak do toho tam vkládá právě takovou tu první příčinu, která způsobuje ten celkový pohyb, vkládá tam prvotního hybatele, kterou potom právě ta středověká scholastika stotožňuje s Bohem a Aquinský právě ho stotožňuje s tím, kdo rozpohybává náš svět. Tak a teďka jaká, s tímhle můžeme, teďka se přesuneme do toho, do té sublunární sféry a první věc, co vyložíme, je něco, co bychom mohli nazvat dnešní terminologií teorie gravitace. Jo, čili jde nám o vysvětlení pohybu ve vertikálním směru. Jo, proč věci padají, proč některé věci nepadají a podobně. Čili ta základní myšlenka je, že Aristoteles přejímá už dřívější teorii čtyř elementů. To je něco jako periodická tabulka dnešní, tak jako ta, všechny věci se skládají z nějakých čtyřech základních kvantit. Jo, ty kvantity jsou něco takového jako hutného země, prvek země, naopak něco takového vzdušného, nebo ještě jako takového éterického oheň, a vedle toho je voda, vedle toho je vzduch. Jo, a každý z těchto elementů má své přirozené místo ve světě, že země je skoncentrovaná, ten prvek země je koncentrovaný kolem středu světa, tam má své přirozené místo, nad tím je voda, nad tím je vzduch, nad tím je oheň. A teďka každé tělo se skládá z různé části z těchto základních elementů a podle toho má tendenci mít své přirozené místo jinde. Jo, čili třeba když spálíte dřevo, tak to dřevo jakoby se skládá hodně z té země, ale má v sobě trochu vzduchu, trochu ohně. A ten, když to spálíte, tak ten oheň s tím vzduchem vystoupá nahoru, ten popel zůstane dole. Jo, nějakým takovým způsobem, jako je ta představa, a je, když se uvolní ten oheň z toho a ten vzduch z toho dřeva, tak má právě tendenci jít na své přirozené místo. Čili základní myšlenka té teorie gravitace je, že každá věc se snaží dostat na své přirozené místo. Jo, že přirozený stav je, aby se trvávala na tom místě, kde má být podle svého složení. Když tam není z nějakého důvodu, když je nějaká příčina, že ji někdo odnesl jinam, tak má tendenci se tam dostat, čili existuje pohyb na přirozené místo, který se děje, jakoby, nechci říct sám o sebe, protože on má příčinu, on má právě příčinu, že se to má dostat na to své přirozené místo. Jo, čili tohle to je ten vertikální pohyb, který je dominantní, který způsobuje, když to takhle pustím, jak to spadne, to dokumentuje, že tohle se skládá hlavně ze země. Jo, to ukazovátko. Tak a taky na základě toho složení těch elementů se potom odůvodňovaly různé vlastnosti, že prostě se nějak dá vysvětlit, že kombinace ohně a vzduchu je horké a země a ohně je suché a podobně, čili prostě tam bylo takové vysvětlování, proč věci jsou takové, jaké jsou. Co je zajímavý aspekt, když se na tohle to koukneme, tak vlastně to říká, že ta gravitace nějakým způsobem souvisí s vlastností prostoru. Jo, že tady nevysvětlujeme, že gravitace je něco, jak běžně dneska říkáme, že věci se přitahujou, ale že se něco snaží dostat na své přirozené místo. Čili vlastně, že gravitace není interakcí v tom běžném smyslu, ale spíš nehomogenita nebo nějaká vlastnost prostoru. Tohle je zajímavá myšlenka z hlediska moderního pojetí, protože samozřejmě pak přichází, že jo, nejznámější teorie gravitace, Newtonova teorie gravitace, o které si budeme povídat příště, kde se právě z gravitace stane prototyp síly. To je taková ten nejklasičtější síla, jaká může být. A potom přichází Einstein, který ve své obecné relativitě naopak tohle to zase ruší a gravitaci popisuje právě jako zakřivení prostoru času tentokrát. No a tím najednou se tady dostává podobný aspekt, který tady máme už u toho Aristotela, že vlastně ta gravitace není přímo interakce, ale nějakým způsobem spojená s prostorem. Ještě se k tomu potom jednou vrátíme u toho prostoru. Dynamika pohybu, čili teďka pojďme ne už jenom na ten vertikální pohyb, ale pojďme i na ten horizontální pohyb. V tom se právě aristotelská fyzika zásadně liší od toho, s čím přichází potom Newton. U Aristotela platí, že aby se věc pohybovala, musí na ní působit síla. Jo, když přestanete na věc působit, tak ona se zastaví a nebude se pohybovat. Jo, čili základní pravidlo, prostě rychlost musí být způsobená něčím, působením nějakého vnějšího působení. Samozřejmě tohle je trošičku zkreslený tím, že když řeknu síla, tak si my hnedka představujeme, ve kterou veličinu síla v našem kontextu.
Jo, tohle to tam samozřejmě nebylo, když se třeba to slovo síla v nějakém podobě použije, tak jako není to v tom jasném fyzikálním kontextu, jako že je to něco, co tlačí, jo, nebo to, co působí. U Aristotela je velmi složitá teorie příčin. Jo, tam, když se řekne, že aby se věc pohyboval, musí mít příčinu, tak Aristoteles má jako takový strukturu čtyř příčin, že když vlastně chce vysvětlit, že se něco děje, tak jako na takovou otázku, proč se něco třeba pohybuje, nebo i jako vůbec proč věci existují, tak na to vždycky se říká, že se na to musí člověk koukat z různých hledisek a jsou takové čtyři základní příčiny, látková příčina, formální příčina, finální příčina a hybatelská nějaká příčina, jsou ty různý aspekty a aplikuje to ve velmi širokém smyslu právě, že i vůbec na to nějaký příklad, co se uvádí, je, že, co jsou příčiny pro stůl vůbec, jo, tak jako materiální to je, že to ze dřeva. Jo, ta formální, že byl nějaký trůlav, který to vyrobil. Účel je, že my chceme mít stůl, za kterým sedíme a používáme ho. Jo, či to jsou jakoby, z našeho hlediska trošku jakoby jiné aspekty, než bychom zahrnuli do pojmu síly. Jo, proto taky, když se tam mluví o pohybu, tak často příčinou pohybu je třeba, když mluvíme o pohybu živých organismů, třeba lidí, tak příčinou je, že třeba chci se někam dostat. Jo, tak to je samo o sobě už příčinou toho, že vlastně jako ten pohyb, nebo je to součástí toho vysvětlení, proč se ten pohyb děje. Jo, čili je tady trošku problém, že ten pojem příčiny, co vlastně chceme od té fyziky, je trošku jiný, než jak máme dneska. Ale kdybychom z toho měli vytáhnout něco, co by se dalo srovnávat s tím dnešním chápání fyziky, tak každopádně prostě tam hrálo roli to, že tělesa se pohybují jenom, když vlastně na něj něco působí. Když na něj přestane to působení působit, tělo se zastaví. S tím, že ještě se trošku to kvantifikuje, když ne číselně, tak nese, že teda ta rychlost je úměrná tomu působení a nepřímo úměrná odporu, který se tam hraje roli, protože si uvědomíme, že třeba ve vodě je těžší něco tlačit než ve vzduchu. Podobně, čili hraje roli i jako odporové nějaké síly a řekne se prostě ta přímá úměrnost a nepřímá úměrnost, to zní rozumně. Zároveň se řekne, že tělo se pohybuje jenom, když ta příčina je větší než ten odpor. To taky zní velmi rozumně. Tady ale najednou začínáte vidět, jak je to taky ošemetný vlastně říkat věci ve větách jenom a nevidět všechny důsledky. Já ještě takhle napíšu vedle sebe do vzorečku, že rychlost je úměrná F lomeno R a taky, že aby se něco pohybovalo, tak F musí být větší než R. Tak hnedka z toho okamžitě vidíte otázku, to znamená, že ta rychlost vždycky je větší než nějaká konstanta. Jo, protože když F je větší jak R, tak ten poměr bude vždycky větší než ta konstanta, co tady nějak jako je. Tak to zní nějak divně. Jo, a to se potom opravdu ve 102. diskutuje, jak to teda s tím je, jak to, že můžou mít hodně malinkatý rychlosti. Jo, čili, že ten vzoreček asi musí být nějak zmodifikovaný. To, jak bychom mohli charakterizovat odlišnost té newtonovské dynamiky od té aristotelovské dynamiky, je, že bychom mohli říct, že tady se jedná o dynamiku prvního řádu a u Newtona sebe jednat o dynamiku druhého řádu. Co tím mám na mysli? Tím řádem mám na mysli, kolikátá derivace polohy v čase je jakoby kaplovaná na tu sílu. Jo, čili zde říkáme, že rychlost, což je jakoby první derivace, je dána tou silou. V dnešní fyzice, jak ji chápeme u Newtona, víme, že zrychlení je kaplovaný na sílu, že máme zákon změna rychlosti nebo změna hybnosti je úměrná síle, čili o derivaci výš. Jo, možná bychom to mohli říct ještě negativně, že řekneme, že jako, když není síla, tak co zůstane teda nulové nebo jakový neutrální. Jo, tak v dynamice prvního řádu nulová zůstane rychlost. Jo, v dynamice druhého řádu nulové zůstane zrychlení. Co je zajímavé, že bychom mohli říct, že vlastně ten vertikální pohyb, ta gravitace, v jistém smyslu nese aspekty dynamiky nultého řádu. Protože tam jsme řekli, když jako necháte věc na pokoji, tak ona se usadí na svém přirozeném místě. Jo, tam ten neutrální stav, když na to nic nepůsobí, není dán jakoby pohybovým stavem, že to je v klidu, ale už tím, kde to je. Jo, že to má být na tom svém místě, čili vlastně už přímo poloha je určená, když ta nepůsobí žádná síla. A na to, abych to dostal do jiné polohy, musím zapůsobit silou.
Čili v jistém smyslu ta aristotelská fyzika je taková kombinace té dynamiky nultého řádu v tom vertikálním směru a prvního řádu v tom horizontálním směru. Jo? I když samozřejmě to jsou jako spíše, to snažíme nějak škatulkovat, uvědomit si vlastně ty koncepty, které se nám tady objevují. U Aristotela se objevuje koncept hmotnosti. Jo, říká, že proto, jo, jak je těžké věc roztlačit, tak jako je důležité, jak je jakou věc tam má hmotnost a že ta hmotnost není jenom dána objemem. Tohle bylo zase vyhrazování se vůči atomistům, kteří říkali, že vlastně všechno je dáno tím, kolik v tom tělese je těch základních částeček. Jo, všechno se skládá z nějakých elementárních věcí a jenom je důležité, kolik tam toho je. Možná tam jsou mezery, tak je to hřičí, tak je to jako snažší roztlačit. A když je hustší, tak je to těžší roztlačit. A tomuhle, vůči tomuhle se nějak, až to vymezuje, ten říká, existuje ještě nějaká kvantita opravdu, která je odlišná jenom od geometrického objemu. To, že nejenom nezávisí na tom, kolik je to jakoby za rozprostraněnost, ale i co to v sobě jako nějak má. Jo, čili objevuje se hmotnost v tomhle tom. Nicméně, jak už jsem tady zmínil, neexistuje nic jako pojem setrvačnosti. Jo, čili to, co je právě u Newtona říkáme, když na věc nepůsobí síla, on to zůstává ve stejném pohybovém stavu, kde pohybový stav znamená ta stejná hybnost, jo, čili to letí jako dál setrvačností, jak říkáme. Tak nic takového tady není, když přestaneme působit, se zastaví. Což samozřejmě odpovídá velké míře naší jako experimentální zkušenosti. Jo. Přestal se on to působit, zastavilo se to. Na druhou stranu zase nesmíme ignorovat to, že dneska bych asi s tím teďka tady hodil a ono by to chvíli letělo, když bych nechci s tím házet. Ale jako v té antice jistě třeba vzali luk a šíp a vystřelili šíp a ten šíp letí dál. A tohle to samozřejmě museli nějakým způsobem vysvětlit, museli jako čelit tomuhle problému, že jsou jasné situace, kdy věci letí dál, přestože na to něco přímo nepůsobí. Čili tohle to se stane takovým velkým motivem toho, jako jak dál rozvíjet tuhle aristotelskou fyziku, jak ji doplnit. Zmiňme se ještě nejdřív ale o prostoru. Prostor nebo místo u Aristotela je něco velice složitého a podivného. No, my už máme takový jako pocit, že přece je jasný každému, co je prostor, že my jsme prostě v nějakým rozlehlým prostoru a v něm se pohybujeme, zaujmeme tam různá místa. Tohle to je relativně pozdní vlastně pojetí toho, jak prostor chápat. To přichází nejdříve s tím Descartesem. Jo, že tohle není vůbec samozřejmost a prostor je velice jako komplikovaný u Aristotela ve smyslu, že je to spíš vždycky něco, co je zaujmutý. Aristotele zaprvé odmítá něco jako prázdný prostor. Odmítá něco, že bych mohl teda všechno odníst a nechat si tu prázdno. Toho se jako v antice báli v podstatě, jako tohle to říkali, že není možné, pak později třeba přicházejí takové argumenty. To je velice obtížné, kdy o tam odníst, vždycky se tam místo toho vecpe něco nějaký jiný prostředí. A ono to vlastně, tohle je dobrá experimentální zkušenost, že? Ten atmosférický tlak, co tady máme, ten vám vždycky zajistí, že ať už odkudkoliv něco vysajete, tak ono tam zase se něco probublá. Jo, ty první pokusy, kdy se jim podařilo v nějakých těch kovových koulích jako vysát, udělat vakuum a pak se snažili jako to roztrhnout, že to je poměrně jako daleko později a dokumentuje tu obtížnost vytvořit vakuum. Čili jako rozhodně Aristoteles je zastánce toho, že vždycky prostor je jenom jako vnitřek nějakého tělesa. Jo, že prostor je nějaké místo, je vyhrazené vlastně povrchem toho tělesa, někde tam vevnitř je to místo a může nějak měnit svůj charakter, když třeba mám džbán, vyleju vodu, tak místo té vody se tam dostane vzduch a je to vždycky v tomhle tom kontextu. Tohle tam opakovaně zdůrazňuje, je to zase to vyhraňování se vůči těm atomistům, kteří naopak jako mají spíš tu koncepci, máme prostor, do kterého strkám ty elementární částečky, ze kterých je všechno postavené. Jo, a tohle to Aristoteles nechce. Na druhou stranu, v mnoha dalších věcech je jasný, že používá i ten prostor v tomhle smyslu. Že to není vždycky jen ten relativní místo vůči nějakému okolí, vůči ohraničení. Ono samozřejmě bychom mohli říct, že v jistém důsledku můžeme chápat ten náš celý kosmologický prostor ohraničený třeba tou nebeskou sférou. Nebo tou lunární sférou, že to místo vevnitř je tímhle vyhrazený nějak. Ale
uvidíme, že i s tímhle by jakoby vlastně tohle by nedělal důsledně, jo, kdyby to chtěl takhle chápat. Jasně používá ten jakoby prostor jako nezávislou kvantitu třeba právě v té teorii gravitace. Jo, kde, jak jsme řekli, ten prostor je dokonce nehomogenní, ten prostor má nějaké vlastnosti. Existuje střed světa a různé elementy mají své přirozené místo v tomhle prostoru. Mohli bychom dát námitku, jakože možná, že to není tak. Možná, že ve skutečnosti ty částečky Země se nesnaží dostat do středu světa, ale snaží se dostat k ostatním částečkám Země. Že když už někde budete mít velkou hromadu hlíny, nebo Země teda, tak i ostatní prvky Země se tam budou snažit dostat. A tohle to ale Aristoteles přímo diskutuje. Jo, říká, kdyby někdo přeložil Zemi tam, kde se nyní nachází Měsíc, každá částečka Země by se nenesla k Zemi, ale k místu, kde se Zem nachází nyní. Jo, nenesla by se k tomu novýmu, kde jsem dal tu Země kouli. Ale nesla by se pořád do středu světa, tvrdí. Jo, čili není to vlastnost toho, že už tam tu hromadu toho elementu Země mám, ale je to vlastnost toho geometry, nebo toho jakoby světa samotného, toho prostoru. A ještě jiný citát. Protože však střed Země a střed vesmíru splývají v jednom, někdo by se mohl zeptat, ke kterému středu se přirozeně nesou těžká tělesa a části Země. Čili tíhnou do středu proto, že je středem vesmíru, anebo proto, že je středem Země. Samozřejmě cílem nevyhnutelně musí být střed vesmíru. Vždyť i oheň a věci lehké se nesou do oblasti co nejvzdálenější od středu. Střed Země a střed vesmíru se shodují, tělesa se tak pohybují do středu Země, to je však nahodilost způsobená jen tím, že střed Země se nachází ve středu vesmíru. Jo, čili tady říká jasně, že to do středu vesmíru, sice to zdůvodnění, že kvůli tomu, že i oheň jde dál, jako není nějaký moc logický, že by to nějak víc objasnilo, ale rozhodně ten výrok říká, že prostě je důležitý ten střed toho vesmíru. Jo, a to, že zrovna tam teďka je i celá Země koule, to je nahodila, jako nahodilost, která je samozřejmě přirozená, protože tam všechno napadá, ale je to vlastně jenom taková jakoby už koincidence. Jo, což je zajímavá věc, teda jako, to se nám samozřejmě vrátí v té obecné teorii relativitě, tato otázka. Jako, tam říkal jsem, gravitace bude popsaná zakřivením prostoročasu, čili jakoby by dáno touhle nehomogenitou jakoby vesmíru taky. Ale tam Einstein dále přidává dynamický zákon, který říká, jak je to zakřivený. No, je to zakřivený podle toho, kde tam je zrovna ta hmota. Čili tam to zakřivení naopak zpátky souvisí zase s tou hmotou. Jo, čili tam to bude složitější. Tady to je jako Aristoteles říká, ten vesmír sám o sobě má nějaký střed a tam Země směřuje, ale nesouvisí to jinak, jenom tím jedním směrem. V té obecné relativitě to bude vzájemná interakce mezi tím prostorem a mezi tou hmotou. Podobnou otázku bychom si mohli, čili gravitace není popsaná jako interakce, ale jako vlastnost prostoru. Podobnou otázku bychom si mohli položit v té dynamice, nebo by si Aristoteles měl pokládat v té dynamice. Že my říkáme, když na věc nepůsobí síla, tak se to zastaví. Ale k tomu potřebujeme pojem klidu. Potřebujeme vědět, co to znamená zastavit se, co znamená být v klidu. A tady se opět používá ten koncept toho prostoru. Jo, tak u Aristotela Země je v klidu. Jo, to je jako jasný Aristoteles oproti třeba předcházejícím Pythagoreovým, ještě se k tomu dostaneme, zastavuje Zemi, Země je v klidu, naopak nebeská sféra se otáčí a když na věci nepůsobí žádná síla, tak ty věci zůstanou v klidu vůči právě Zemi nebo vůči světu. Tak si můžeme položit otázku, vůči čemu? Vůči Zemi nebo vůči světu? Jo, čili parafráze toho, co jsme měli předtím, je, kdyby někdo roztočil celou Zemi, volná tělesa by nebyla v klidu vůči této rotující Zemi, nýbrž byla by v klidu vůči Zemi, jaký známe nyní, vůči tomu světu. Jo, to by byla parafráze toho výroku, co se týče pohybu. Tohle to neříká přímo Aristoteles, ale tak to jako jasně se používá. Jo, a což se třeba dokumentuje tím právě, že ta nebeská sféra, o té se mluví, že ta se točí. Jako opravdu. Já tady přečtu ještě parafrázi toho druhého výroku, protože on to bude pro nás zajímavý zase z jiného důvodu. Jo, čili protože se Země vůči vesmíru nepohybuje, někdo by se mohl zeptat, vzhledem k čemu zůstávají volná tělesa nepohyblivá. Nepohybují se proto, že jsou v klidu vůči vesmíru, nebo proto, že jsou v klidu vůči Zemi. Samozřejmě podstatou klidu nevyhnutelně musí být ve vesmíru.
přesně tuhle tu diskuzi tady budeme dělat příště mezi Machem a Newtonem. Jo, Newton v podstatě se postaví do té pozice, že mám absolutní prostor, to je pro euklidovský prostor, ve kterém mám ještě pojem klidu, že vím, co je klid, a to je tam od začátku daný, jak si přečteme příště ve scholi, a vůči tomu se formulují fyzikální zákony. A Mach přichází s kritikou, kde se vezme tato a priori struktura. Není to náhodou způsobený tím, že tady mám nějaké rozložení hmoty, třeba tady tu zemi, která mi vlastně určuje, co to ten klid je? Jo, že jenom když dám někde velkou hromadu země a ona bude prostě nějak jako vůči sobě nehybná, tak to způsobí, co znamená okolo klid. Jo, čili Mach by se klonil k tomu, že když roztočíte zemi, tak a dáte vedle ní další věc a na kterou nepůsobí síla, tak ona by zůstávala v klidu vůči zemi, protože ten pojem klidu by byl způsoben tou zemi. Aristoteles říká spíš opak, jo, prostě ten klid je dán nezávisle na tom, co do toho dám. Jo, čili tohle to bude přesně ta podstata pak ty otázky mezi Machem a Newtonem. A samozřejmě tohle to se potom odráží v té obecné relativitě, kde to začíná být složitější, protože je to dynamická otázka, kdy ty věci se navzájem ovlivňují. Čili klid má u Aristotela absolutní charakter, je to zase vlastnost prostoru, přestože vlastně ten prostor nahlas moc nepřiznáváme. Jo, objevuje se tam právě jenom v těchto vlastnostech. Čili teďka s tou setrvačností. Já už jsem tady zmiňoval, Aristoteles nemá setrvačnost, ale přesto musíme jako čelit tomu problému, že nám letí šíp, i když na ně už nic nepůsobí. Samozřejmě, když natáhnu tu těvu, pustím, tak v tu chvíli to roztlačí ten šíp. Ale pak by měl prostě spadnout dolů tím přirozeným pohybem. A on doletí hodně daleko. Čili už u Aristotela se objevují takové teorie, jako že možná je to nějaké si víry, jo, který je tak naznačený, že nějak to rozproudí vzduch, který ten šíp tlačí dál a dál. Už v té samé době jako jsou proti tomuhle námitky, že to prostě jako neodpovídá naší jakoby pocitu, co z toho máme. My přeci víme, že když fouká vítr, tak ten šíp se odkloní trochu. Jo, ale na to, aby se odklonil ten šíp, tak ten vítr cítíme. To víme, že prostě fouká, víme, jak silný ten vítr musí být, aby se hodně odklonil nebo málo odklonil. A v tom směru pohybu žádný takovýhle vítr necítíme. Jo, není to tak, že když pustíte tětivu, takže by se spustila vychlice, která nese šíp. Jo, čili to, prostě to nesedělo jako na takovou to poměrně elementální pozorování. Čili objevu, nebo druhý pokus, prostě vyhodíte kámen nahoru, tak on ještě chvíli letí nahoru, než začne padat dolů. Jo, podle té teorie, jak jsme to vyložili, on by měl vlastně hnedka začít směřovat na to své přirozené místo. Jo, čili jsou tady takové jasné diskrepance s tím, s některýma pozorováníma a postupně se vytvářejí koncepty, ty jako základní dva koncepty, které potom jako se přetavují v pojem setrvačnosti, je v teorie vtištěné síly a potom následně na tom trošku modifikace v podobě impetusu, nebo impetu teda. Čili teorie vtištěné síly se dá asi poměrně zidentifikovat, nebo ten je sformuloval jako jednoznačně Jan Filoponos, už křesťanský myslitel, řecký křesťanský myslitel z Alexandrie, který jako je poměrně pozoruhodný, že všimnou si několika nových jako, nebo zajímavých jevů. Řekněme si nezli teda o ty vtištěné síle, tak on tvrdí, že když něco hodíte, tak jako do toho přenesete kus té síly. To, že tu sílu, kterou na to působíte, tak ona se chvilku s tím tělesem drží a postupně se spotřebovává. Jo, čili jako, že tam dáte jakýsi náboj té síly a ono, jak působí dál na ten šíp, tak se spotřebovává a když se spotřebuje, tak ten šíp spadne na zem. Případně, když je tam nějaký odpor prostředí, tak se může spotřebovávat rychlejc. Jo, že jako to spotřebovávání probíhá samovolně, ale může se urychlit právě tím odporem. Čili když to hodíte nahoru, tak se spotřebovává ta vtištěná síla, ale taky je ta tendence, že to má letět dolů. Jo. Ten Filoponos byl zajímavý například i tím, že si všimnul, že jedním z základů aristotelovské gravitace bylo, že těžší tělesa padají rychleji než lehčí tělesa. No, nezmínil jsem to předtím, ale prostě měl to jasný pozorování, že když vezmete kámen a pírko, tak ten kámen vám na nohu spadne rychleji než pírko. Jo, a Filoponos si všimnul, že když vezmete velký kámen a malý kámen, tak vám oba dva spadnou na nohy stejně rychle.
Jo, jako samozřejmě tohle to není jednoduchý pozorovat, když to máte pozorovat jenom očima. Jo, jako ono, ty rychlosti jsou poměrně rychlé a jako je těžké to odlišit, ale objevuje se to vlastně až takhle pozdně, prostě typicky aristotelovská tradice je taková, že těžší tělesa padají rychleji. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, co Filoponos udělal, já jsem říkal, že u Aristotela je zcela oddělený ten sublunální svět a nebeské sféry. To jsou světy řídící se jinými zákony v podstatě. Tam ty sféry lítají podle nějakých ideálních pohybů, ty pozemský s těma zákonama, co tady říkáme. Filoponos říká, že to vlastně není tak oddělený, že i ty sféry by měly mít, by se daly vysvětlovat podobným způsobem, že tam potřebujeme pro každou tu sféru nějakého hybatele, nějakou příčinu, která nám říká, jak se to pohybuje. Na tohle to se během celé antiky i potom středověku vyvíjelo spoustu teorií, co způsobuje pohyb těch sfér a jak je to přesně zařízené. Objevují se pojmy jako různé inteligence, nějaké duchovná, prostě, že se dává jistý animální náboj těm nebeským sférám, které způsobují ten pohyb. Nebo naopak ty sféry o sebe jakoby nějak jako se tlou a tím jedna ta vnější rozpohybává tu pod tím. Tohle se v různých výkladech u různých učenců odlišuje, jsou kolem toho velké hádky. Potom v křesťanském světě se kvůli tomu jako i začíná jako jsou velké disputace teologické, jestli prostě ty sféry můžou mít duši nebo nemůžou být duši. K tomu se ještě tam jednou dotkneme. Čili tohle to byla jakoby taková top teoretická fyzika s takovýma velkýma aplikacema, jak to u ní bývá. No, ale Filoponos ten právě se snaží jakoby trošku sjednotit ty zákony. Zatím to zůstává jakoby stranou, tohle to se vlastně do hry dostává o 1000 let později, potom vlastně s Keplerem, s Galileem. Přichází dál, jako procházíme tím raným středověkem, Avicena, který modifikuje trošičku, upřesňuje ten pojem vtištěné síly, mluví o inklinaci k pohybu, že začíná se z toho stávat trošičku vlastnost toho tělesa, než jenom to, co se tam jakoby, jako vtisklo někým zvenčí. Jo, mluví o tom, že máte, že se nemusí vyčerpávat ta vtištěná síla sama o sobě trochu. To už je náběh na to, co za chvilku by nazveme impetem. Další takový učenec, který tohle poměr spopularizoval, Averroes, Ibn Rushdie, ten už dokonce má taký výrok, jako že síla je změna pohybového stavu. To už zní jak Newton. Jo, jako, že prostě síla je změna hybnosti. Problém je, že tady je to o tu derivaci níž, jo, že pořád je to jako v tom kontextu pohybový stav, je jako, když nemám pohybový stav, tak to je v klidu. Jo, to je ten neutrální pohybový stav. Naopak rychlo se na to už potřebujete tu sílu. Mluví o odporu vůči pohybu. To jsou takový základy, právě už takový zárodky nějak té setrvačnosti, odpor k pohybu, že setrvačnost je nutně spojená nějaký takový s tím, že je těžký něco roztlačit. Teďka udělám takovou historickou vsuvku, protože to souvisí s tím, proč vlastně ten Aristoteles hraje tak velkou roli. Já jsem říkal, samozřejmě Aristoteles byl polyhistor, sepsal spoustu knih. Mimochodem z těch knih se zachovala asi třetina a převážně to jsou knihy, které nebyly určeny pro široký publikum. Co se zachovaly, byly vlastně nějaký vnitřní materiály pro tu jeho školu, pro Lykeum. Jo, kdežto ty populární knihy nebo takový, ty zdá se tolik nezachovaly. A jako ano, měl i v té antice velké jako místo, i když třeba profesor Kratochvíl by vám řekl, že no, dobrá, byl to jeden z těch pečlivých antických filozofů a takových antice byl. Jo, ale on přece jen pro západní filozofii nebo západní civilizaci hraje velkou roli. A ta velká role je právě proto, že na začátku 2. tisíciletí se, že víte, že po rozpadu západořímské říše vlastně evropská civilizace upadá, dostáváme se takový do intelektuálního temna a ta antická tradice se vlastně uchovává mimo Evropu v arabském světě, kde se překládají díla, jak třeba i toho Aristotela, a arabští učenci vlastně nesou do toho období, než Evropa zase začíná jako intelektuálně žít a právě skrze ně se potom dostává zpátky do Evropy. V tomhle smyslu ten Averroes byl jako velmi důležitý pro evropskou civilizaci, protože vlastně on byl tak
takovým zvěstovatelem Aristotela, jeden říkal se mu až komentátor, jako taková autorita na to vykládat, co ten Aristotel říká. Akvinský o něm říká, že takovým jako radikálním aristotelevcem. Když tohle už řekne Akvinský, jak je to co říct, protože to, on je takovým prototypem aristotelovce Akvinský. Ten zapracoval vlastně Aristotela do církevního učení, udělal z toho filozofii křesťanské víry. Jo, jakože že prostě takový koncepce základní. Čili v té době jako 12. století, 13. století se dostává právě ten Aristoteles zpátky do centra vzdělanosti, do těch míst, kde se jako učí a stává se velmi populárním a jak říkám, Akvinský ho zapracovává do křesťanské nauky. On přichází i s koncepcí, že svět je rozumově uchopitelný, že pravda je rozumově uchopitelná. To je taky strašně důležitý rys pro evropskou civilizaci. Jo, tohle to nebylo automaticky jasný v rámci křesťanství, že jako tenhle ten proud se prosadí. Jo, čili za to vděčíme Akvinskému. Nicméně přichází v té době na to reakce. Jo, už Aristoteles má silnou pozici, nicméně z duchovních kruhů přichází reakce, které se nelíbí to, že by se dalo dospět k pravdě i jinou cestou než cestou víry. Jo, jako, že je i jiná možná cesta toho rozumového poznání. A samozřejmě jsou tam mezi tím třenice a pařížský biskup Tempierre vydává dekret, ve kterém odsuzuje mnoho článků toho Averrouse. Je to proti němu a proti jeho nástupcům jako hlavně, ale jako poměrně to i hodně poničí reputaci Akvinského, který to nicméně nakonec ustojí a ta jeho doktrína se prosadí. On nakonec z toho dekretu jsou některé věci zrušené a jako nicméně byl to jako jasný cenzurní zásah do toho, co jako se má nemá vykládat, ale uvádí se, že to ku podivu mělo i pozitivní dopad na evropské myšlení, protože z toho Aristotela se už tehdy stal součást kánonu a bylo to něco, co se nespochybňuje. Jo, už se z toho stávalo něco, co zase se má pravidelně opakovat, jak věci jsou a nedá se s tím diskutovat. A to, že se vlastně tady řeklo, ono některé ty věci nejsou pravda, i když převážně to nebyly vůbec jako fyzikální věci, jo, co nebylo pravda, tam se diskutovalo o tom právě, jestli nebeské sféry mají svoji duši nebo nemají, jo, jestli stvoření je věčné nebo není. No, to byly ty věci, vůči kterým se jako tam, jako to, co se napadalo, nebo co se muselo obhajovat. Ale to, že se vůbec zpochybnila ta možnost, že to vlastně je něco, co si můžeme položit otázku, jestli správně, se hrálo pozitivní roli v tom dalším učení. Dobrá, čili to máme konec té vsuvky a přesuníme se do Anglie. Tam se na Oxfordu se odehrává zajímavá epizoda, to vytváří se tam jakási skupina, která se říká Oxfordští počtáři nebo kalkulátoři. Je to taková skupina, kde se jako prosazuje kvantitativní popis přírody, že vlastně se dá použít matematika na popis světa. Jo, program matematizace přírodovědy. Zase pozor na to, prostě dneska, když se řekne matematizace, tak si už teďka představíte jako poměrně silné nástroje, které můžeme popisovat, použít na svět, jo? Že prostě nějaké jako Maxwellovy rovnice a takovéhle prostě složité věci. A tehdy jsme ve stavu, že nemáme ani pořádnou matematickou notaci. Jo, že prostě neumíme, jako že se neumí zapsat rovnice, že se o věcech mluví jenom. Čili tady se vůbec vyhraňuje pojem taký pojem jako pojem funkce nebo závislosti, že jedna veličina může záviset na druhé veličině. Nebo jak se může měnit veličina. Jo, že jsou některé veličiny, které mají charakter aditivní, některé veličiny, které mají charakter multiplikativní. Jo, že když řeknete, něco se dvakrát navýší, tak jednou se to sečte, po druhé se to jako znásobí. Jo, že prostě takovýhle koncepty uchopují pojem okamžité rychlosti. Jo, že jde nějak, když mě něco závisí na něčem, tak jde mluvit jako o okamžité změně. Jo, přestože je takový předobraz derivace, daleko od toho ještě, jo, ale vůbec, že jde o takovýhle veličinách mluvit. Jo, čili to se odehrává v tom Oxfordu, říká se to Meltoniáni podle Merton College, vlastně, na který jsou...
Ten Thomas Bardeen v jedné práci diskutuje to, co už jsem se tady zmínil, vlastně povahu té aristotelovské síly. Oni poměrně jasně oddělili dynamiku od kinematiky. Na tu kinematiku chtějí právě používat tu matematizaci, nějak jako popis vykresl, vlastně nějak vyjadřování těch závislostí, ale vedle toho diskutuje i tu dynamiku, jako co je příčinou pro tu rychlost a je si vědom tohohle rozporu. Diskutuje různé alternativy, které by šly zapsat takhle, jakože teda jde spíš o rozdíl, nebo když bych tam chtěl mít tu nepřímou úměrnost tom odporu, tak něčemu takovýhle. Skládá v to nějaké argumenty pro, proti, diskutuje, proč to asi nefunguje. Vlastně dospívá k závislosti, kterou bychom dneska zapsali tímhle způsobem. Jo, což je zase zajímavý, jako samozřejmě nikde tam logaritmus nenajdete. To prostě jako pojem logaritmu je mnohem pozdější a není triviální, ale je to právě v řeči, jak jsem tady mluvil o těch různých závislostech, že vlastně on říká, že veličina rychlost je něco jako aditivní veličina, že když řeknu dvakrát jako naskládám rychlost, tak sečtu dvě rychlosti. Kdežto jako ta druhá veličina, na který to závisí, má ten charakter multiplikativní, že tomu odpovídá, že musí ten účinek to F lomeno R jako tam udělat, vyskládat tím multiplikativním způsobem. Jo, čili, že tomuhle nárůstu odpovídá jakoby takováhle změna té příčiny. No a to, když si rozmyslíte, tak je přesně ta logaritmická závislost. Jo, která má ten správný charakter, že když F je R, když je to stejný, tak to ten logaritmus dává nulu, že tam ta není žádný pohyb. Jo, čili má to jakoby hezké dopady. Ku podivu tyhle závislosti se diskutovaly v té době třeba i v úplně v jiném kontextu, diskutovaly se v lékařství třeba při míchání léku. Jo, že tam se, když se mluvilo, jako, jaký má účinky při změně nějakého složení, tak se tam objevily úvahy tohoto typu. V Paříži se vedle toho vytváří, je taky taková škola na Sorboně, kde se vytváří nový pojem impetu, kde se právě ta vtištěná síla přetváří v něčeho nového. Asi takové standardní jméno s tím spojované je Jean Bourdain. Vy ho asi znáte v takovým tou historkou, že ten autor Bourdainovýho osla, to je ten takový paradox, že máte oslíka mezi hromádkou sena a myslím, že nádobu s vodou a on se chudák neumí rozhodnout, co chce víc a proto umře hlady a žízní mezi tím. Jo, tak tenhle Bourdain, teda, on to byla zdá se zajímavá postava, kolem ní bylo i mnoho aférek a podobně, ale je to jinak teda učenec na Sorboně, myslím, že byl dvakrát rektorem a měl velkou zásluhu i pro jako způsob výuky přírodovědy na univerzitách, měl velký jako vliv v evropské vzdělanosti. A ten vytváří pojem impetu. Je to v podstatě že jakoby ta síla, co jsme předtím nazývali vtištěnou sílu, takže je něco podobného, ale nespotřebovává se to. Je to něco, co by to těleso mělo, co by s tím tělesem pohybovalo pořád dál, kdyby nebyl odpor. Jenom když máte odpor, tak ten impetus bude odebírat, ale samo o sobě by si to tlačilo dál. To už hodně zní jako setrvačnost. Není to pořád ještě jako hybnost nebo setrvačnost proto, že pořád o tom mluví jako o síle. Pořád jako si představuje, že ten impetus je něco, co to tlačí. Je ta příčina pro ten pohyb. Nejde mimo rámec té aristotelovské fyziky, pořád jako o tom mluví jako o síle, ale je to něco, co se s tím bude vytrvávat. A aplikuje na té pařížské škole právě používají ten impetus pro vysvětlování volného pádu, vertikálního pohybu. Taky kvantitativně se to snaží odhadnout. Tvrdí, že prostě to závisí na tom, jak je hmotný to těleso, jakou rychlost ten hybatel tomu na začátku udal. Jo, čili doporučuje, že když chcete doskočit dál, tak se máte rozeběhnout, jo, že potřebujete jako to, co vkládáte, můžete tímhle navýšit. Citát. Poté, co opustí ruku házejícího, předmět se pohybuje díky impetu danému házejícím a pokračuje ve svém pohybu, dokud impetus bude silnější než odpor a přetrval by navždy, pokud by nebyl umenšen a znehodnocen bránícím odporem či něčím působícím opačný pohyb. Jo. Aplikuje to nejenom na ten vertikální pohyb, ale i
jako, kde diskutuješ, když prostě vyhodíte ten kámen nahoru, dáte tomu impetus, tak on ten, ta tendence dolů, ta postupně ho teda odebírá a pak naopak naskládává ve směru dolů. Čili vysvětluje jakoby netriviálnost, jako průběh rychlosti vlastně to při tom volném pohybu, že to nepohybuje pořád stejně rychle. Je zajímavé, že on třeba zná výsledky té oxfordské školy. Tam jsem vlastně nezmínil jedním takovým hlavním teoretickým výsledkem oxfordské školy. Bylo to mertoniánské pravidlo pro rovnoměrně urychlený pohyb. To nám říkalo, jako jaká je právě ta závislost nějak zhruba časová toho pohybu. Konkrétně to pravidlo znělo, že když máte rovnoměrně urychlený pohyb, tak dráhu, kterou urazí za nějaký čas, můžete získat tak, že tu dráhu spočtete, že vezmete jakousi střední rychlost a vynásobíte to tím časem, kde ta střední rychlost je rychlost, kterou to má v polovině pohybu. A teďka důležitý je v polovině časové toho pohybu. Jo, čili je to V opravdu v T se rovná T půl, jo, něco takového bych napsal. Jo, my dneska víme, že rychlost je dána, když napíšu takhle, rychlost je dána A krát T, při konstantním zrychlení. Jo, čili v polovině to V jedna polovina bude dáno A krát T půl, čili když to dosadím sem, tak dostávám, že S se rovná jedna polovina AT na druhou. Jo, čili dostáneme z toho, že S se rovná, což je známý vzorček pro rovnoměrně urychlený pohyb. Tohle to je jako nebylo vůbec triviální takováhle úvaha, protože například tam se do toho plete, co je to ta střední rychlost. Proč ne třeba v polovině dráhy? Jo, to se taky nabízí celkem přirozeně. Čili na to musíte vyjasnit, že to vůbec můžete vyjadřovat v různých závislostech, jo, jak popisovat ten pohyb. Tohle to znal ten Buridan. Věděl, diskutoval o tom, jak rychle má padat těleso, ale nespojí to. Jo, ku podivu ještě pořád, jako není to tak jednoduchý přejít i od toho, když máte matematickou nějakou průpravu a děláte úvahy o nějakým kvalitativním průběhu pohybu, tak ještě tady není ten krok, najednou popišme to teda nějakou opravdu rovnici a udělejme nějakou předpověď. To tady k tomu ještě nedochází. Aplikujete to taky na rotační pohyb. To bude souviset, my se k tomu dostaneme potom s pohybem země, čili já možná teďka to nebudu rozbírat. Jeho žákem Nicole Oresme, ten dál rozvíjí tuhle teorii, i když se ku podivu z toho trošku zase ztratí ta jako netriviálnost toho impetu, že má ten trvalý charakter, že je to něco skoro jako vlastnost toho tělesa. Tohle to zase se trošku oslabuje a vlastně vrací se to až později u někde kolem toho Galilea, řekněme. Ten diskutuje i příklad, co by se stalo, kdyby jsme měli jako tunel skrze zemi a tam by jsme hodili kámen, tak jak tam postupně jako do té středu země se bude tam přikládat jako do toho impetu, bude to letět rychlejc a pak zase sebe ubírat a bude to vlastně oscilovat mezi tím. Jo. Čili příklad, který se vlastně i dneska uvádí na hodinách fyziky, kdy se diskutuje, jak rychle vám bude družit se obíhat kolem země, že to samé, jako kdyby lítala skrz to, jo, tak jako vlastně se diskutuje už tady někdy, co ve 13. století, později 14. století. Tady on taky se zabývá matematickou notací, čili tady máte takový příklad, jak teda psát zlomky. No prostě základ nějakých zlomků, tady právě nějaký trošku překlad toho jako vysvětluje, co to znamená. Jo? Čili uvědomte si, že jsme v době, kdy vlastně teprve vůbec se učíme psát čísla pořádně. Pravděpodobně, ne, na tož nějaké vztahy. Tak, slíbil jsem rotaci země, ta samozřejmě s tou setrvačností nějak, jako je to podobná otázka, jo, čili otázka, co je teda stálý, co je ten klid, jo, ty stálice a točí se nám ta tam země koule napíchlá na tu zemskou osu, anebo se nám točí celá nebeská sféra. Jo, jako člověk by řekl, že přeci každý astronom, který v noci kouká na oblohu, tak mu musí být jasný, že jako ty stálice jsou stálice a stojí, jako to dá rozum. A my se teda vůči tomu točíme a proto se nám to hejbe. To jako zní přirozeně, protože opak
Vlastně, když to rozmyslíte, strašně absurdní představa, jak rychle by ty stálice musely jako lítat kolem nás, jo? Ať už dáte jakoukoliv rozumnou vzdálenost, jak jsou daleko, co by prostě museli dělat jako ta sféra, tak zní úplně absurdně a i ty rozměry. Nicméně Aristoteles byl fyzik stojící na zemi, jo, pevně jako usazen v té naší pozemské fyzice a tohle toho netrápilo, pro něj samozřejmě zůstával v klidu země. Jak už jsme tady diskutovali, prostě země je ten klidový stav, protože ta je v klidu vůči tomu prostoru. Jo, čili ano, u Aristotela se jasně formuluje, jako že země je klidná. Nicméně není to celá antická tradice tady to. Naopak, v antice se několikrát objevuje ten motiv toho, že se země otáčí. Pozdní Pythagorejci tohle to jasně formulovali. Ono jako možná už předtím, akorát oni ty Pythagorejci ne všechno jako sdělovali světu, oni si byli jako poměrně, jako, že to schovávali, ale prostě ten Filolas určitě tady to tvrdil. I po Aristotelovi, Aristarcho ze Sámu, ten má zárodky heliocentrické soustavy, kde se samozřejmě země otáčí. Jo, ono není úplně jasný, co všechno tam bylo v tom systému zahrnutý, protože těch jako informací o tom není moc, ale ano, bylo rozhodně, že země se otáčí kolem slunce a přitom se jako rotuje. Hipparchos je jako jeden z největších astronomů před Ptolemájem, tak ten dělá experiment, jako snaží se odhadnout, teda kdyby se snaží se rozlišit geocentrickou, heliocentrickou soustavu v tomhle tom, tak měří paralaxu vlastně pohybu zemského. Jo, čili a snaží se paralaxu, znamená, že jako z různých míst jako v době oběhu země, a nebo i o to otočení by mělo být vlastně hvězdy vidět někde jinde. Jo, tak to nepozoruje, proto jako teda říkám dobrá, tak země je v klidu. A předklání si té geocentrické soustavě. Ptolemaios ten dává argument typu zasazený přesně do té aristotelské fyziky. No, kdyby se země otáčela, no, a zůstával v klidu ty stálice a celý ten jako svět pod, mezi tím a země se otáčela, tak vzduch nad ní, nad tou zemí, tak jelikož ten není spojený s tou zemí, tak vlastně, když na něj nic nepůsobí, tak on by měl zůstat v klidu. V klidu vůči světu, vůči tomu prostě pozadí. Čili země se otáčí a vzduch by měl zůstat v klidu, to znamená, tady by musel být děsnej vichr. Jo, my jsme s tou zemí, my stojíme na zemi, ta nás táhne, tak jako přece bychom museli cítit ten vítr a to necítíme. Je vidět, že ten argument je samozřejmě založený, zakořeněný v té aristotelské představě a té představě, že teda není setrvačnost, že když na něco nepůsobí, jak se zastaví a teďka ta mezihra. Tohle to se potom rozvíjí v tom středověku, jak Buridan, tak Orezmetity konstatují, že dneska se běžně uvažuje o tom, že by možná země se mohla točit a stále se být v klidu. A ono je to vlastně kinematicky ekvivalentní. Uvědomuji si, že třeba ty vzdušné větry, ty vichry, které tam Ptolemaios kritizuje, tak možná, že by se dali právě vysvětlit to, že ta země dává nějaký impetus i tomu vzduchu, který teda tím pádem má tendenci letět s tím. Jo, že stejně tak, jako jsme dali impetus šípu, tak možná ta točící se zemi strhává jakoby ten vzduch a nese si ho sebou. Tak tohle to jako vysvětlují. A vlastně říkají, že je to obtížný rozhodnout, protože vlastně je to z hlediska pozorovatelných věcí těžko, jako je to ekvivalentně kinematicky. A potom k tomu vždycky dodají, no ale my si samozřejmě vybereme to, že země je v klidu. Jo, to tam byl takový povinný dodatek, jako že tady se taky ve své době muselo psát, že je to všechno v souladu s vědeckým názorem. Jo, tak to tam dodávají. Nicméně třeba Buridan ten argumentuje chybně, ku podivu špatně používá ten svůj argument s impetem, že kdyby vyhodil kámen nahoru, tak ten kámen, na který teda on má tu tendenci letět nahoru a dolů, ale už na něj nepůsobím já tou rukou, tak on by právě měl ulítnout dozadu, jak se ta země otáčí a měl by spadnout jinde. A říká, no, někteří tvrdí, že ten vzduch by ho měl strhávat, ale to zase je ten argument s těma vírama. To víme, že jako nějak nesedí, tak to je nesmysl. Ku podivu nepoužije tady ten přirozený argument, přece já, když jsem ten kámen vyhodil, tak já jsem tomu dal i ten impetus v tom pohybu té země, jak já se točím. Jo, to bychom tam měli přece dát taky, tak to by mělo letět, proto by to mělo to letět s náma.
Orgasmus už to používá. Ten už jako říká, no, to by letělo s námi a opravdu je to nerozlišitelný, přesto se zase hlásí ke stojící zemi. Jo, čili hraje to, vidíme, že ten pojem setrvačnosti se míchá vlastně s tím rozlišením toho, jestli teda, co je ten pojem klidu samotný. Mikuláš Kopelník, tak tam není už o čem diskutovat. Když rozpohybuje Zemi, že prostě Země obíhá kolem Slunce, tak samozřejmě už se nebudeme tvářit na tom, že by se netočila. Jo? Tak pak se točí kolem své osy, to vysvětluje ty pohyby. Jo, čili to je jako jasné. Zajímavý je Kopelník, ten nejenom, že víme, že on napočítá, že ten správný kinematický pohyb planet nejsou kružnice, ale elipsy na základě dat získaných od Tycho de Brahe. A nicméně jemu tohle to nestačí ku podivu. On teda říká, ano, dráha planety je elipsa s ohniskem, ale to nestačí jenom tady toho říct. Musíme taky říct, proč. Jo, proč zrovna to ohnisko? To ohnisko nebude prázdné. V tom ohnisku něco musí být. Tam musí být příčina toho pohybu. Jo, čili příčina pohybu planet kolem Slunce je, že tam je to Slunce. A taky si představuje, a je to inspirovaný tehdy vznikající teorií magnetismu, že prostě jak se točí Slunce, tak ono má tendenci působit na ty tělesa kolem sebe, ale v tangenciálním směru. Ne? Tak, jak přichází potom u Newtona, že gravitační síla je jako radiální a to se kombinuje s nějakým pohybovým právě ze setrvačností. Tady je to tak, že opravdu je to pořád v aristotelovském pojetí, že na to, aby planeta obíhala kolem Slunce, tak na ní musí něco tlačit ve směru pohybu. A to je právě to Slunce. Je tady jakási interakce na dálku, která má tangenciálně nějaký magnetický charakter, dokonce říká, jak klesá se vzdáleností a z toho vysvětluje ty nerovnoměrné rychlosti pohybu. Jo, jsou tam taky diskuze skoro, který zavěně jako nějaký malej dipolek, že tady nějak se pohybe různě daleko od toho centra. Jo, čili tohle to Kepler diskutuje. Ještě se k tomu za chvíli jednou vrátíme. V tomhle je Kepler úplně převratný právě na začátku ve zrodu novověké přírodovědy, že se začíná ptát po dynamice. Jo, že po dlouhé době, kdy se v astronomii dělal čistě kinematický popis, tak on najednou hledá příčinu. Možná špatně, možná identifikoval tu sílu špatně. Jo? Mimochodem, to jeho vysvětlení pomocí té tangenciální síly je ku podivu odlišitelný od toho impetu. Jo, on uvádí příklad, že když nám pluje loď, tak kdyby byla loď v klidu vůči zemi a vyhodili jsme na té lodi kámen a on spadnul dolů, tak on spadne na stejné místo, protože jak na tu loď, tak na ten vzduch, tak na ten kámen působí vliv teďka země. On říká, že to samé, co jak Slunce pohybuje ze zemí, tak země pohybuje s věcma kolem sebe, s měsícem a s ostatníma věcma. Čili to, že nám vzduch letí spolu ze zemí, je právě působením té země. A stejně ten kámen bude padat jako spadne na stejné místo, protože na něj působí stejně jako na tu loď, no stejně a on prostě dopadne zase na tu loď. Jo, není to tak, jako jak právě byly argumenty předtím, ten Boyden říkal, že právě no, na ten kámen už nic nepůsobí, tak on zůstane na svém místě, ale země se otočí, jo, či dopadne někam dozadu. Tak on říkal, dopadne na stejné místě. Ale co teďka, když ta loď bude plout? Když ta loď bude mít navíc další příčinu pohybu? Jo, tak kdybych to vysvětloval impetem, tak já musím tomu kámenu dát impetus, který odpovídá rychlosti té země plus rychlosti té lodi, to se tam oboje vloží a ten bude pořád působit, aby ten kámen letěl spoustou lodí a zase se dopadnul zpátky na loď. Kdežto Kepler říká ne, když to vyletí, tak už na to působí jenom ta síla od země, ta síla od lodě, jako ta je asi zanedbatelná, o ty vůbec nemluví a tím pádem jako ono by to dopadlo na stejném místě vůči země. A když ta loď mezi tím odpluje, tak hold to dopadne za ní. Jo, čili to je odlišitelná věc, čili Popel by měl radost, je to vědecká teorie, je odlišitelná na základě experimentu. Je sice špatně, ale aspoň vědecká. Jo, čili to je Kopelník. Tohle se v té době nestalo moc, jakoby neovlivnilo to v daný okamžik moc další vědu. Kepler potom volá, ale vlastně že v Čimon se prosadili byly ty rudolfínské tabulky, že on na základě elips napočítá opravdu přesné předpovědi pro pohyby planet, které jsou daleko lepší než ty Ptolemájovské předtím. Tím on se prosadí, ale vlastně jak tu samotný mechanismus, ty elipsy, to jako mu neuměl, uměl spočítat on a ne moc dalších lidí v té době na světě, tak takovýhle úvahy jako moc zatím nefrčeli v té době.
Dobrá, je tam ještě Galileo, ale než se k němu dostaneme, tak my jsme se prostě dostali na začátek novověku nebo do novověku a vzniká nám nová věda úplně, novověká přírodověda. Tam je několik nových revolucí, nejenom vznik principu setrvačnosti, o kterém chceme mluvit, ale objevují se tam úplně nové tendence, čili zmíním se tady o matematizaci, přírodovědy, o fyzikalizaci, astronomie, už jsem se tady dotknul toho, a o racionální metodě. Čili velmi krátce, budou se nám tam plíst v podstatě tři lidé, čili jsme někdy teďka v téhle oblasti, a budeme se bavit o tady těch třech lidech. Matematizace přírody. Jak už jsem tady říkal, v té aristotelské fyzice se ta matematika do toho nepletla. Jo, matematika je moc krásná věda na to, aby se používala na nějaké pozemské pohyby. Jo, ta sublunární sféra je prostě pomíjivá, nemá se to plíst. V astronomii ano, tam jako pro počítání těch planet se nakonec matematika silně používala, to bylo to jako potom nejtechničtější použití. Jak už jsme řekli, ty Oxfordští kalkulátory byl takový první vlaštovka v tom prosazování matematizace, ale stala takovou klíčovou osobností, jako kdybych jsme měli vybrat jednoho člověka, tak je samozřejmě Galileo Galilei, který vlastně mění jazyk pro přírodovědy. Jo, který přichází s tou myšlenkou, že nemáme jenom povídat o tom, jaká příroda je, ale taky se do ní koukat, taky se jí ptát, jaká je, dělat experimenty a ta příroda nám dává odpovědi. A tyhle ty odpovědi jdou uchopit nejenom do nějakých věd a slov, ale jdou dokonce uchopit do rovnic. Jo, že ty, když něco se zeptám té přírody, udělám přesný experiment, a zapíšu ty výsledky do čísel, tak ty čísla najednou splňují nějaký vztahy. To byl úplný zázrak. Jo, prostě jak by něco takového vzdušného, jako nějaký matematický vztahy, mohly souviset s tím světem kolem nás. Jo, a oni souvisejí. On dělal velmi přesné experimenty o pohybu těles. Jak už jsem říkal, není jednoduché sledovat volný pád, protože probíhá poměrně rychle. Tak on si to měnil na experimenty po nakloněné rovině. Jo, že dělal experimenty s pohybem těles po nakloněné rovině, proměřoval, že tím ono je těžké udělat pořádnou přesnou časomíru, která by byla jako nějaká objektivní. A, jo, čili jemu se podařilo proměřit závislost pohybu v gravitačním poli, přichází na tu závislost jakoby S1 polovina AT na druhou, jako v podstatě tu kvadratickou závislost na čase. Že to formuluje to tak, že každý dráha za stejný časový okamžik, každá ta další dráha narůstá jakoby s přírostkem lichýho čísla. Jo, že máte 1, pak tomu přidáte 3, 4, pak tomu přidáte 5, 9, pak tomu přidáte 7, 16, to jsou přesně jako ty úseky, které to urazí. To je nějaké takovéhle pravidlo. Je tím uchvácen, za chvilku se zmíníme, že z toho vyextrahuje pojem setrvačnosti. Nicméně netýká se toho zkoumání jenom těch pohybů, ale on samozřejmě se účastní jakoby pokusů v optice, nebo zkoumá optiku. Ne ani tak vynalézá, jako jeden z prvních opravdu aktivních uživatelů dalekohledu. První, kdo se koukl tím sklíčkem na oblohu a vypozoroval tam něco nového, zjistil, že opravdu ty tělesa, které vidíme na nebi, jsou pozemského typu. Vidí hory na měsíci. Jo, a vidí měsíce Jupitera, že to není prostě tečka nebo něco na sféře, ale že tam kolem toho něco dalšího lítá. Jo, čili přichází s celá novými objevy, velmi brzo akceptuje koperníkovský systém, heliocentrický systém a popularizuje ho. Za což se dostává samozřejmě do problému. První konflikt s církví je někdy kolem roku 1614, kdy jeden z jeho dopisů, ve kterým vysvětluje právě koperníkovský systém, se dostává k inkvizici, byl v podstatě jako odevzdán na inkvizici. Ty důvody nebyly ani tak úplně přímo ten pohyb země, jakože on tam měl i takové komentáře, že Bible nemusí být vždycky jako jediný autorita pro vysvětlování věcí, že prostě někdy taky dobrý se koukat na věci, jak opravdu jsou.
Jo, a že prostě třeba tím dalekohledem něco vidíme. A tohle bylo samozřejmě to, co bylo problematické, co se jako, co ta církev jako napadala potom, nebo čeho se chytla. Ku podivu, v tom 1614 se to podáří jako nějakým způsobem ustát. On opravdu provádí snad takové věci, že ten dopis, ten originál dopisu, který byl pak opisován a posílán, on stáhnul, opravil ho, přepsal tam některé věci a tuhle tu kopii dal inkvizici s tím, že to přece myslel takhle, že takhle to je to správný, jak on to napsal, kde oslabil ty věci, že místo věty, že Bible, nebo, no, že Bible je tam někde chybná, tak napíše, že nemusí se to jevit úplně tak, jak to tam je napsané, nebo něco takového. Prostě oslabuje to, ustává to. V 30. roce publikuje s povolením nového papeže, který byl původně jeho přítel vlastně, dialogy o dvou největších systémech světa, to je právě ten rozpor mezi geocentrickým a heliocentrickým systémem, kde poměrně jasně navádí chápavého čtenáře na to, že ten správný systém je ten heliocentrický. A s tím se opět dostane do konfliktu, 1633 je předvolán před soud a není odsouzený, on odvolává, není přímo odsouzený za herezi, ale byl označen, že jeho učení je velmi blízké herezi a dostává do životní domácí vězení. Já to tady zmiňuji, protože se tato epizodka opět reflektuje velmi brzo potom u Descartes, který na tato reaguje a ovlivňuje své názory třeba kvůli tomu. Čili Descartes, ten samozřejmě v té linii matematizace hraje taky klíčovou roli, dneska se spojuje jako s takový otec matematizace přírodovědy, že vůbec tu metodu toho, že můžeme zavíst matematiku na popis světa kolem nás, je jako rozhodně duchovním otcem toho, zavádí to do geometrie. Jo, matematizuje geometrii v tom smyslu, že do té doby se dělala geometrie v tom euklidovském stylu. No, mám přímky, body, kružnice, mám nějaké vlastnosti, konstrukce a podobně. On říká, no popíšeme to rovnicí. Zavedeme soustavu souhladnic, přímka byl lineární závislost, kružnice byl takhle zadaná a zkoumá teďka matematické vztahy. Jo, otvírá to úplně nový svět. Jo, souvislost tady těch dvou popisů, co je prvotní, co není. Jo, čili v tomhle tom samozřejmě Descartes má i klíčovou roli, zblina po něm ty kartéské soustavy, analytická geometrie celá. Pojďme teďka na tu fyzikalizaci astronomie. To je to, co jsem zmiňoval, že v antice Ptolemaios vypracoval velký systém, kterým umí velice efektivně popsat pohyb těles po obloze. Ale vlastně ho vůbec nezajímá, proč se to tak pohybuje. Jeho zajímá kinematický popis, zajímá ho způsob výpočtu a dokonce proto je dovoleno používat třeba různé koncepty pro vysvětlení toho samého. Jo, že třeba po pohyb po ekliptice a nad ekliptiku se používají trošku jiný pravidla, jo, nebo i vůbec jiný koncept. Jo, že jsou dovolené alternativní vysvětlení podle toho, který z nich je lepší. Jo, čili je to takový opravdu pragmatický přístup pro počítání z takových teoretických konceptů. Asi nejsilnější je tam ta myšlenka rozkladu do kruhových pohybů. Jo, to je něco, co by se snad dalo nazvat trošku jako dynamickým principem, že všechno chci vysvětlit jako nějakou superpozici kruhových pohybů. Ale jinak je to právě taková jako rezignace na dynamiku. A první, kdo přichází zpátky s tou myšlenkou, že vlastně to není jiný svět chovající se podle nějakých svých abstraktních kruhových pohybů, ale vlastně to popsaný podobnýma zákonama, už byl to ten Jan Filoponos, co jsem říkal, že ten to nějak tak trošku spojuje, ale opravdu kvantitativně to Kepler, který volá po té dynamice, že bychom měli vysvětlovat, proč se ty planety tak chovají. Jo, říká, že ta síla nepůsobí jenom mezi Sluncem a Zemí, ale třeba právě mezi Zemí a Měsícem. Takový zárodek nějaký univerzality té interakce. To, co pak přichází s Newtonem jako zákon univerzální gravitace. Jo, čili to je v jistém smyslu Galileo, jak uvidíme, principem setrvačnosti přináší některé zákonitosti těch ideálních sfér na Zemi a naopak Kepler některé ty zákonitosti té Země vnáší do těch sfér. Jo, tady ho máme teda. No a ten třetí rys, vůbec racionální metoda. Jak jsem říkal, jako vůbec co vysvětluje Aristoteles, co chápe jako pojem vysvětlení, se dost liší od toho, jak to vnímáme dnes.
Byly to tam ta koncepce těch příčin, bylo to všechno takový propojený, není to oddělený nějaký mechanický jevy a nemechanický, ale všechno se míchá dohromady, ten duchovní princip v tom je přímo zahrnutý. A to se postupně začíná vytlačovat. První takový zárodky, kdy se to vytlačuje třeba je u toho Buridána, který se snaží potlačovat takovou tu finální příčinu ve smyslu Aristotela a převádí všechno spíš na takové mechanické příčiny opravdu. Důležité předěly v té linii je právě ten akvinský, kterou jsme tady zmiňovali, že svět je poznatelný. A další důležitá koncepce, je, která vzniká právě po skončení antiky, je, že jakoby Bůh nám dá, jak svět se chová, ale pak už do toho tolik nezasahuje. Jo, že vlastně ten spustí ten hodinový stroj při stvoření a ten pak dál běží a my ho můžeme rozumně poznávat. Tohle to není vlastní antice. V antice bohové zasahují do světa pořád. Jo, ty jsou součástí toho světa. Sice asi těžko bychom říkali, že je zrovna moc zajímá, já nevím, to mechanické působení. Jo, podle toho, kolik měl levobočku Zeus, tak ho je asi zajímaly jiné věci. Ale jako, je to změna koncepce. Jo, prostě u toho křesťanského boha je to opravdu se snaží, jako že tady je nějaká ta mezihra mezi to, že jsme schopni racionálně něco poznávat, ty zákonitosti, a přitom to všechno má být stvoření. No, ten Bůh to tam dává jako od začátku a nechává to pak nezávisle běžet. Jo, díky tomu, co jsme pak schopni poznávat, je to přístupný našemu rozumu. Jo, čili tohle to je jako zase velká myšlenka a i vývoj. No a zcela změna nebo sesazení toho aristotelovského pohledu a jako vyhlášení nového programu přichází s Descartesem, který právě přichází se svou racionální metodou. On vlastně přichází s takovým velkou kritikou jako, nebo velkým jako rozebíráním toho, čemu můžeme věřit. On je to programový teoretik, říká, že všechno můžeme obsáhnout racionálně, ale nesmíme se nechat ošálit. Nesmíme se nechat svést tím, že se budeme koukat do světa. Jo, na to musíme být velmi opatrní. Jo. On je velmi skeptický k experimentu, protože ten nás může zavádět. Jo. Když se koukáte na cestu, tak ona se zužuje do dále, ale se přeci vůbec nezužuje. To víme, když tam dojdeme, že pořád stejně široká. Jo, prostě to jsou takové jevy, které nás něco předestírají. My musíme na všechno přistupovat racionálně. A vlastně bychom měli být, ten svět je takový, že by měl být vyvoditelný racionálními prostředky. To je ten správný svět. Jo, čili v podstatě v první části potom svých principí, kde teda o metodě jako v práci se snaží nejde všechno jakoby zpochybnit, dochází až k tomu vnitřnímu, jenom čím si můžu být jistý, je mé vlastní uvědomění, myslím, který jsem, že jo, a z toho pak začíná nějak zpátky budovat, jak ten svět má vypadat. Jo, čili takový programový teoretik, který moc nedůvěřuje tomu experimentu, taky se odrazilo v tom, že převážně Descartesova fyzika je špatně. Jo, že prostě udělal třeba hodně věcí kolem rázů, ale jsou převážně špatně, protože měl špatně koncept hybnosti a energie, míchalo se mu tam dohromady. Ale vůbec ta metoda, jako vůbec, že se k tomu má přicházet racionálně, že hledáme zákonitosti, že to můžeme popsat matematicky, to jako bylo objevný a uvidíme, byl autorem jednou z velkých jako základů právě té nové přírodovědy vedle té matematizace. Čili ten přístup jako racionální metoda. Byl to velice populární program tehdy, velmi to oslovilo současníky. Descartes se stal jedním z největších filozofů jako velice populárním. I když třeba v té fyzice naopak potom je velice, ovlivnil velmi Newtona, a zároveň Newton se vůči němu potom byl velmi vyhraňovat. No, teda vsuvka teda začátku novověké přírody, vrátíme se k té naší setrvačnosti, dospěme právě tomu, co se tady odehrálo. Už jsme řekli, že aristotelská fyzika setrvačnost nemá, že postupně se to tam dostává tou cestou impetu nebo vtištěné síly a přichází Galileo Galilei, který, jak jsem říkal, dělal ty zkoumání pohybů. Například jeden z velkých objevů bylo rozklad, že můžete dělat rozklad pohybu na různé složky, na tu vertikální složku a na tu horizontální a můžete to popisovat nezávisle. Jo, že pro každý tu jako zákonitost můžete rozložit a zkoumat zvlášť, jo, velký objev. Můžete to popsat matematicky, jo, různé takové grafy, kde právě říká, jak se to pohybuje.
dostává se do umění. Jo. Představte si, že vám do praktika přijde nějaký jako malíř, aby vás tam takhle malovat, jak tam děláte. Jo, to je nakloněná rovina, jak ukazuje. No a ještě teda ne do praktik, on to předváděl předsedovi vlády, že jo, nějak jako tomu medičejskému, no, tak jako to jako je tady zachycený. No a při tomhle zkoumání relativně brzo, ještě dřív, než akceptuje vlastně kopernikovský systém, dospívá právě k tomu, že všechny ty pokusy, které provádí na Zemi, která teda jo, jsou jakoby, probíhají stejně, jako, nebo, že tam má ten pohyb setrvačnosti, jo, že jako když odstíní rušivé vlivy jako odpor, tak to tělísko nemá tendenci se zastavovat, že má tendenci se v tom jednom směru pohybovat. A dospívá k názoru teda, že Země se točí, ale že právě všechno, co se s ní spolu s tou Zemí točí, vlastně to je taky přirozený pohyb. Jo, že vlastně ani už tam nepotřebujete nějaký zdůvodňování, proč ten vzduch a proč ty tělíska se pohybují ze Zemí. On začíná říkat, no ono je to vlastně úplně jako ekvivalentní, že spolu s tím točící se Zemí všechno, jako když všechno dám do té točící soustavy, jako on to bude poslouchat stejné zákony, neboli princip relativity. Říká, že pohybující soustava je stejně dobrá jako stojící, ale pozor, formule to v začí toho kruhého pohybu. Jo, jedná se tady o okruhový pohyb Země, čili princip relativity, jak byl poprvé sformulovaný, byl princip relativity kruhového pohybu pro pohyb kolem Země. Potom, když přichází na kopernikovský systém, tak se mu tohle to hodí, protože právě Země se točí a on přitom ty experimenty dělá v klidu na Zemi. Jo, čili potřebuje mi to říct, že tohle je ten přirozený stav, i když se ta Země točí. Jo, čili tady se objevuje poprvé ten princip setrvačnosti v tom našem smyslu, že to není síla, která by s něčím hýbala, ale je to jakoby otázka takového přirozeného pohybového stavu. Předtím byl ten přirozený neutrální pohybový stav jenom klid, když něco stojí. Pro Galilea se to stává rovnoměrný kruhový pohyb. Jo, když už se něco rovnoměrně pohybuje, tak to v tom zůstane, pokud tomu nezabráníte. Jo, čili tím se tady najednou mění úplně ten pohled. No a ten poslední krok, který potřebujeme ještě k Newtonovi, nejenom princip setrvačnosti pro kruhový pohyb, ale pro přímočarý pohyb, tak ten souvisí právě s Descartesem. Ten roku 1633 má připravenou práci Le Monde, který má koncepci vlastně fyziky takovou připravenou, která je poměrně pochopitelná pro nás, rozepnutý nekonečný prostor, my se k tomu prostoru příště vrátíme, rozepnutý prostor, který pořád je takový, je to podle Aristotela plenista ve smyslu, že ten prostor není prázdný, musí být vyplněný nějakým prostředím. Je vyplněný jakými si víry, které tam vítej, a ty víry třeba způsobují to, že se mu tam pohybují planety po kruhových drahách, jo, kolem Slunce a podobně. Čili tohle je nějaký obrázek těch vír vyplňujících různě prostor. A v tomhle tom prostoru sformuluje své pohybové zákony, má taky tři pohybové zákony, čili první pravidlo zní, že každá individuální část hmoty vždy se trvá ve stejném stavu, dokud srážky s jinými silami nezmění tento stav. To znamená, že pokud má část nějakou velikost, ta se nezmění, dokud ji něco nerozdělí. Pokud je kulatá či hranatá, tento tvar se nezmění, dokud k tomu není přinucena. Pokud stojí na nějakém místě, nikdy toto místo neopustí, dokud ji něco neodsune. A pokud již započala pohyb, bude v něm nadále pokračovat se stejnou silou, dokud ji něco nezastaví či nezpomalí. Čili tady se nám objevuje princip setrvačnosti. Nejenom, že zůstane stát, když stojí a nic na něj nepůsobí, ale zůstane se i pohybovat, když na něj nic nepůsobí. Čili to je jedno pravidlo. Druhý pravidlo není úplně princip setrvačnosti, ale taky hezký. Druhým pravidlem rozumíme, že pokud jedno těleso tlačí na druhé, nemůže mu předat žádný pohyb bez toho, aby stejné množství současně ztratilo. A ani mu nemůže odebrat pohyb, ani by svůj stejnou měrou nezvýšilo. Čili něco jako zákon zachování, buď energie nebo hybnosti. To rozlišený neměl, ale prostě, že si to musí něco předávat, že to nejde jen tak z ničeho ten pohyb tam vytvořit. No a třetí pravidlo je o té rovnoměrnosti a přímočarosti. Jako třetí pravidlo doplňuji, že ačkoliv se pohyb pohybujícího tělesa většinou děje podél zakřivené linie a tělo se nemůže pohybovat po křivce, která by nebyla alespoň částečně zatáčející, přesto se všechny jeho individuální části snaží vždy pohybovat podél přímky.
Jo, čili ta snaha pohybovat se přímo čaté rovně, to je jako se tady objevuje. Čili v tomhle smyslu se Descartes považuje za jeden z těch otců toho principu setrvačnosti. Ale historie je trošku komplikovanější, protože, jak jsem říkal, on to měl připravený roku 1633 v době, kdy je odsouzený Galileo. A on tu Lamont nepublikuje, nevydává to, zůstává to v šuplíku a podle různých dopisů, který se psal, to vypadá, protože opravdu začíná pochybovat o tom, jestli to má teda sformulovaný dobře, když církev tvrdí, že to tak není. Že? Tam je ta otázka té klidnosti země, jestli se ta země teda pohybuje nebo nepohybuje. Jo? A říká, že nechce teda publikovat něco, co by bylo v rozporu s církví, a skoro to spíš vypadá jako nejenom kvůli tomu, že bych měl problémy, ale kvůli tomu, že teda si to ještě chci rozmyslet. Vydává 1637, vydává rozpravu o metodě, to je právě ta racionální metoda, o které jsme tady diskutovali, a pak vydává principy a filozofika 1644, z toho byly ty obrázky, co tady jsou různě, tak to je jako nová verze jeho fyziky částečně a různě filozofických názorů. A v ní sice zachovává zcela ty zákony, které jsem tady četl, pohybové, ale změní koncepci prostoru. Přejde na relativní koncept prostoru podobný tomu Aristotelu, že je to vždycky, pohyb se určuje vůči svému bezprostřednímu okolí. Čili třeba u těch planet, ta planeta se pohybuje spolu s tím vírem a vůči těm částečkám v tom víru se vlastně nepohybuje. Čili je schopen říct, no ta Země, i když lítá kolem Slunce, tak ona se vlastně nepohybuje vůči tomu, co on definujeme jako klid, protože ten klid je spojený s tím prostředím. Což je jako zajímavá ekvilibristika, ale pak to trošku nedává smysl s těma zákonama, který tam má. Jo, prostě vůči čemu teda se o tom vyhraňuje ten klid, který se zmiňuje v těch pohybových zákonech a ta přímočarost, když to celý zase v těch pohybujícím se prostředí. Čili tady to začíná být trošku problematický, on to Lamont potom vyšel později, nevím jestli až posmrtně nebo tak, jako jde to porovnávat opravdu ten kotrmelc, co tam kolem toho prostoru udělal, ale ano, ten princip setrvačnosti se u něj jednoznačně objevuje. No a tím jsme se dostali, kam jsme se dostat chtěli, to je k Newtonovi. Čili dneska tímhle tím skončíme a příště si tady řekneme teda o Isaacu Newtonovi, který teda teďka přetaví celý tohle, to vezme si od toho Descartes, princip setrvačnosti, odmítne tady ten jeho zmatek s prostorem, sformuluje, jak to je teda správně, a potom si řekneme něco o Machovi, který vůči tomu má nějaké výhrady. Možná jestli nějaký rychlej dotaz. Tak se rozejdeme a příště se těším zase.